Vůbec to neber do ruky, mi tady kazíš morálku. Má ani kopně. Já se svou nohou? Máš v obě. Jsem trénoval tým paralympioniků a ty tomu říkali digitálky, jak se nestěžuje. Jak digitálky? Digitálky, no, hodinky bez ručiček. Byli tam hráči, kteří taky neměli ručičky. No. Jste dobrý kouč? No, tak určitě. Proto by to tam skočilo, se tím omlouvám.